V dnešním videu se společně podíváme na poslední slova pilotů před tragédií. Každopádně ještě předem, pokud byste chtěli vidět originální video v původním jazyce od původního autora a bez nich komentářů, podívejte se dolů do popisu a podpořte původního autora. No a v případě, že máte radši češtinu, dejte like a odběr s nalečkem. No a samozřejmě teď už pojďme na video. Ve chvílích před pádem letadla zachycuje poslední okamžiky z pilotní kabiny malé nezničitelné záznamové zařízení zvané černá skříňka. Tragická povaha těchto záznamů je stejně zničující jako fascinující. Připomínají nám, jak křehké mohou být naše životy a jaké máme štěstí, že žijeme v nebezpečném světě. To, co se vám chystám ukázat, může být dost citlivé, takže dávejte pozor, až si projdeme seznam 7 nejmrazivějších posledních slov, která zachycují paniku, zmatek a někdy i smíření pilotů některých z nejslavnějších havárií na světě. Číslo 7. Let 1141 společnosti Delta Airlines, plný výkon. Havárii letu Delta Airlines 1141 se dalo zcela předejít a je to jeden z těch mála okamžiků, kdy jedněmi z hlavních viníků byli sami piloti. Let 1141 společnosti Delta Airlines byl pravidelnou linkou z Jacksonu ve státě Mississippi do Salt Lake City v Utahu s mezipřistáním v texaském Dallasu. 31. srpna 88. roku strávili piloti Boeingu 727 společnosti Delta Airlines předletový program diskusemi o nedávných leteckých nehodách a žertovali o tom, že v černé skřínce letadla nechají něco vtipného pro případ havárie. Aha, tak takhle to bylo? Jo. Víte, jak se v Denveru zřítilo letadlo Cotton Meadow? Četl si to? Ne, nečetl. Jo, mluvili o letušce a jejich seznamovacích návykách. Byla to jedna z nejzábavnějších věcí. Byl to vážně zmatek. Všichni se smáli, víš? Musíme nechat něco pro manželku a děti, aby si to poslechli. O pár minut později by se toto neškodné škádlení samo naplnilo, když by se jejich letadlo jen pár vteřin po startu nedostalo do vzduchu a zřítilo by se zpátky do pole, vzplálo by a zahynulo by 14 ze 108 lidí na palubě. Při vyšetřování se zjistilo, že piloti byli rozptýleni rozhovorem mimo téma a zapomněli své letadlo správně nastavit ke startu. Černá skříňka odhaluje, že piloti vedli rozhovory mimo téma a hluchý tón. Je slyšet, jak první důstojník vede vtipy, jak jeden z členů posádky reaguje a jak se kapitán vmísí do hovoru, než ho zachvátí panika a těsně před havárií začne křičet na plný výkon. Tady bych s dovolením pustil originální audio, protože ani umělá inteligence nedokáže procítit emoce tady z těch pilotů, takže já vám tady budu dávat titulky. Takže tady jsme slyšeli prostě, že měli chybu s motorem a následně jsme slyšeli, ať dají plný výkon, plnou sílu nahoru, předpokládám. A nakonec slyšíme, jak to letadlo asi sedře o zem nebo narazí prostě ve zkratce. Nicméně nezodpovědnost pilotů je extrémně vážný přestupek, jo. Piloti by měli být po celou dobu, co jsou v takové práci, plně přivědomí a plně zaměření na let samotný, jo. Protože přece jenom to není jako když třeba dejme tomu v práci, protože tohle to není chyba, jako když třeba dejme tomu učitelka prostě vypočítá špatně příklad o dvě brambory víc, třeba dejme tomu, jo, nebo tak něco. Tohle je docela vážný a hlavně máte v rukou životy lidí, kteří prostě chtějí čistě se dostat z bodu A do bodu B a plně vám tady s tom důvěřujou, aby byste je neměli zklamat. Takže tady je fatální chyba ze strany pilotů, bohužel. Číslo 6. Polské letectvo 101. Sakra, kolikrát slyšíte, že prezident suverénního státu přišel o život při leteckém neštěstí? No. To je to, co dělá tuto událost obzvlášť tragickou. Oficiální polské prezidentské letadlo, lidově označované jako letecká katastrofa u Smolenska, bylo na cestě z památníku tragické události zvané Katyňský masakr, když havarovalo. Na palubě tohoto letadla byl úřadující polský prezident Lech Kaczyński a jeho manželka Maria. Bývalý polský exilový prezident Ryszard Kotorowski, náčelník polského generálního štábu a někteří další vysocí polští vojenští důstojníci, prezident Polské národní banky, polští vládní úředníci, 18 poslanců polského parlamentu, vysocí představitelé polského duchovenstva a příbuzní obětí Katyňského masakru. Netřeba dodávat, že to byla nepopsatelná ztráta. Co tedy způsobilo pád letadla?
Mohli bychom vinit piloty, počasí nebo obojí, protože vyšetřování havárie nezjistilo nic zvláštního na samotném letadle. Piloti se pokoušeli přistát na bývalé vojenské letecké základně v husté mlze, ale viditelnost byla snížena asi na 500 metrů, tedy 1600 stop, takže se rozhodli klesat s letadlem hluboko pod normální dráhu přiblížení, což způsobilo, že letadlo narazilo do několika stromů, převrátilo se, obrátilo a narazilo do země. Nikdo nepřežil. Mezi nesčetnými konspiračními teoriemi, které se po havárii objevily, vyšetřovatelé tvrdili, že to byla vina posádky. Letecká jednotka byla rozpuštěna a mnoho vysoce postavených příslušníků polské armády rezignovalo. Kdyby něco. Záznamy z černé skříňky letadla odhalují, jak moc byli piloti vyděšení. Pokud by se však skutečně jednalo o atentát, poslední slova z pilotní kabiny by nebyla slovo na F. Terrain ahead. Terrain ahead. Já kokpitu ani řízení nerozumím, ale už jenom když tam slyším nějakou, asi předpokládám, nějaký senzor, který snímá asi jak jste vysoko a jak bezpečně letíte a říká vám, ať ulapnete, což znamená, že máte letět víc nahoru, už to je takový dost znepokojivý. Samozřejmě možná, že to se děje při každém přistání, nebo i takovýmhle nouzovým přistání v horší viditelnosti, ale už jenom to je takový docela šokující a zcela upřímně se ani nedivím teorii, čímž neříkám, že ji podporu a ani za ní nestojím, ale ani se té teorii nedivím, protože už jenom když jsem slyšel ten začátek, že tam je tolik významných lidí od papežů, myslím, že to jsou papeži, po prezidenty, jo, Národní banku, prostě důležitý osoby, tak už jenom to, když takovýhle důležitý lidi jsou někde pohromadě a vlastně umřou, tak to je první, co člověka napadne. Jestli to nebyl nějaký atentát nebo pokus o vraždu, jo, čímž neříkám, že se k tomuhle přikláním, ani tuhle teorii nepodporuju, protože naprosto nevím, co tomu předcházelo a ani nevím, jako ty podmínky, jestli skutečně třeba fakt byla velká mlha a tak. Jo, takže pojďme dál. Číslo 5. To je konec. 12. srpna roku 1985 byl v Japonsku strašný den. V tento den země zažila nejhorší leteckou nehodu jediného letadla a druhou nejsmrtelnější nehodu v dějinách letectví. 123. let společnosti Japan Airlines byl pravidelný vnitrostátní osobní let z letiště Haneda v japonském Tokiu. Let, který odlétal z Tokia a směřoval do Osaky, byl odsouzen k záhubě po pouhých 12 minutách cesty a od tohoto okamžiku trvalo pouhých 30 minut, než letadlo potkal v horách strašlivý osud. Několik minut po startu došlo k náhlé explozivní dekompresi letadla. To mělo za následek ztrátu směrového kormidla a hydraulických systémů, čímž byla fakticky ochromena pilotova kontrola nad letadlem. Později bylo zjištěno, že příčinou havárie byla vadná oprava po incidentu o 7 let dříve. Přesto se posádce podařilo udržet letadlo ve vzduchu ještě půl hodiny, než nakonec havarovalo. Na palubě Boeingu 747 bylo 524 cestujících, včetně členů posádky, a smrtelnou havárii přežili pouze 4 z 524 cestujících. Mnoho cestujících přežilo první havárii, ale japonské síly čekaly příliš dlouho na provedení záchranné mise, takže mnoho z nich při čekání zemřelo. Poslední slova z tohoto letu, ačkoliv byla pronesena v japonštině, znamenala, že piloti ztratili veškerou naději, když čekali na nevyhnutelné. Selhala veškerá hydraulika. Nastal konec. Tohle je odporný. Tohle je úplně odporný a děsivý. Už jenom když slyšíte ty senzory, jak vám říkají, že bude náraz nebo tak něco. Tam jsou varovné hlášky, které vám říkají, ať zdvihnete letadlo a letíte víc do vzduchu, protože jinak narazíte a tak. Tak už jenom tady, když slyšíte ty senzory, jak tam pípají a všechny ty alarmy, tak je to fakt jakože nepříjemný. To se fakt těžce poslouchá a mrzí mě ztráta celý té posádky, včetně pasažerů. Protože tohle je jedna z chyb, za kterou může oprava, která byla 7 let zpátky, což teda tady taky nebylo zmíněný. Ta oprava byla dodělaná po 7 letech a byl to první let po tajistý opravě, a nebo prostě to bylo před 7 lety opravený a 7 let to lítalo a zrovna v ten den, kdy prostě letělo tajisté letadlo, tak prostě bohužel ta škoda znovu projevila. Což tak či tak viníkem tajistý škody není ani pilot, ani nikdo z posádky, za tajisto čistě můžou lidi, co mají za úkol kontrolovat, zdali letadla jsou správně opravený, protože tady to očividně někdo odflákl a tajistý chyby si nevšiml. A je to dost zásadní chyba. Kdyby to bylo, že třeba někde to není správně namakovaný, jo,
jo. Nějaká jiná drobnost, ale tohle je fakt velice, velice vážná chyba a velice vážná škoda, která ohrozila celý let. Číslo 4. Let PSA 182. Mami, mám tě rád. 25. září roku 1978 postihly Ameriku dvě katastrofické fronty. Osobní letadlo Boeing 727 se srazilo s letadlem Cessna, které pilotoval student pilotáže, a zřítilo se dolů do obytné čtvrti North Park. Letadlo narazilo do země zhruba na rušné křižovatce. A letící trosky zasáhly řadu domů. 144 osob v letadle a na zemi. Zahynulo. Bylo to strašné. Objevovaly se zprávy o částech těl rozesetých po okolí a všude byly požáry. Trvalo několik let, než se čtvrť vzpamatovala. Ale ti, kdo tam nyní žijí, říkají, že se od nehody nikdy nevrátila do normálu. Co tedy srážku způsobilo? Ukázalo se, že k havárii vedlo mnoho faktorů a téměř každý, kromě nevinných civilistů na zemi, měl podíl na tom, že k nehodě došlo. Nejprve se zjistilo, že posádka letadla PSA nedodržela správné postupy řízení letového provozu. Když posádka ztratila letadlo Cessna z dohledu, neupozornila pozemní řízení letového provozu. Členové řízení letového provozu také zkrátili cestu, místo aby dodržovali řádné postupy. A piloti letadla Cessna na poslední chvíli změnili kurz a neinformovali o změně kurzu řízení letového provozu. V posledních okamžicích letu PSA 182. Je v jejich hlasech slyšet strach a zděšení, a přestože se tato slova ztratila v hluku, poslední slova pilotů zněla: Mami, miluji tě. Tam jsem zcela upřímně nic neslyšel. Nevím, jak vy, jestli jste tam něco slyšeli, budu rád, když to napíšte do komentářů, ale já jsem v tomhle tom bezradnej a nic vy nevyluštím. Číslo 3. Budeme se obracet. Když v časných ranních hodinách 2. října roku 1996 odstartoval let Aeroperu 603, nikdo si nemyslel, že se zřítí, protože letadlo bylo v dobrém stavu. Piloti byli zkušení a počasí bylo skvělé. Ale jen několik minut po startu si posádka začala uvědomovat, že se jejich základní letové přístroje chovají nevyspytatelně. Let Aeroperu 603 byl pravidelný let z mezinárodního letiště v Miami na mezinárodní letiště Comodoro Arturo Merino Benitez v Santiagu v Chile. Kvůli této mimořádné události však požádali o okamžitý návrat na letiště. Při letu nad vodou v noci bez vizuálních referencí si piloti nebyli vědomi své skutečné výšky a měli problémy s navigací letadla. Kvůli tomu se letadlo několikrát zastavilo a rychle ztrácelo výšku, a než se nadáli, narazilo levým koncem křídla do vody. Zkušeným pilotům se jako zázrakem podařilo udržet letadlo opět ve vzduchu po dobu 22 sekund, ale bohužel se letadlo převrátilo a zřítilo do vody, přičemž zahynulo všech 70 lidí na palubě. Při vyšetřování se později zjistilo, že počítače s leteckými údaji nebyly schopny zobrazit správnou rychlost a výšku kvůli chybě údržby. Pracovník údržby neodstranil pásku zakrývající porty statického systému Pitot na vnější straně letadla. Na černé skřínce by vyšetřovatelé našli zlověstný, ale profesionální výkřik pilota, který stále bojoval o zachování života svých cestujících. Obrátíme se. Tohle to jsou fakt mrazivý případy, jako. Je mi z toho úplně špatně, když to slyším. Nicméně tady vidíte, jak je důležitá práce na letišti a jak to může i fakt malinký drobnosti můžou vás stát život, jo. Já se vůbec divím upřímně, že tím křídlem, kterým byli ve vodě, tak to ještě dokázali vytáhnout, protože bych čekal, že když prostě v takové rychlosti jedním křídlem narazíte do vody, tak vás to instantně vtáhne, protože prostě, no, nebo se to křídlo urve něco takového, jo. To jsem překvapený, že to vůbec zvládli, když to tam dať vytáhnout, a na vině teda není nikdo jiný než pracovník, který špatně udržel letadlo minimálně v ten den a zapomněl odstranit něco ze senzoru, no. To je vážná chyba. To je skutečně moc vážná chyba. Číslo 2. Let Florida 90. Larry, jdeme dolů. Já to vím. Existují tragédie, kterým se dalo zabránit. A pak je tu let Air Florida 90, pravidelný vnitrostátní let americké osobní dopravy, který odlétal z národního letiště Ronalda Reagana a směřoval na mezinárodní letiště Fort Lauderdale Hollywood na Floridě, když se zřítil. K havárii letu Florida 90 přispělo několik věcí. Za prvé, oba piloti letu Air Florida 90 měli málo zkušeností s létáním ve sněhových podmínkách. Na křídlech a řídicích plochách jejich letadla se vytvořil led, a kapitán se nějakým způsobem rozhodl nezapnout funkci motoru proti námraze.
Stalo se to, když čekali na povolení k pojíždění. Nějak předpokládal, že teplo z motorů rozpustí sníh a led, který se jim nahromadil na křídlech. Nestalo se tak. Kapitán také ignoroval svého druhého důstojníka, který si všiml, že něco není v pořádku. Teplota motorů byla mnohem nižší než obvykle. Místo, aby se kapitán otočil a vzlet odvolal, pokračoval a letadlo se snažilo nabrat výšku. A nikdy nevystoupalo výš než do 105 metrů. Nakonec se zřítilo a narazilo do mostu, po kterém vede silnice dálnice 395 mezi Washingtonem DC a Arlington County ve Virginii. Z havárie se zachránili a přežili pouze 4 cestující a jedna letuška. Ve chvílích před konečným nárazem je slyšet varovný hlas prvního důstojníka, který říká svému kapitánovi: Larry, padáme. A můžete slyšet, jak kapitán pevně odpovídá: Já to vím. Tak tohle byl hodně rychlej náraz. Čekal jsem, že tam bude trošku víc času mezi tím, než řekne já vím a než narazí. Nicméně, tady asi ani nemusím říkat, čí je chyba. Já nechápu, proč v některých případech neskušení piloti prostě nedodržují to, co je nějakým způsobem přepsáno a co by se mělo dodržovat, jo? Což je třeba nechat zahřívat ty věci sami. Jo, tam je nějaký tlačítko, který můžete zahřívat. A další moje taková otázka je, jestli vůbec v případě, že se tak rozjedete, protože to letadlo při rozjezdu může mít 200 km hodině, 300 km hodině, něco takového. Tak jestli v takové rychlosti je šance to letadlo ještě zastavit a nevzlétnout, jo, protože já se už bojím, že v takovéhle rychlosti na té runway nebude dostatečná dráha na to, aby se to ubrzdili. Nebo říkám to blbě, když tak mě opravte v komentářích, určitě tam zase bude někdo chytřejší a budu rád, když mě opraví a napíše mi, zda-li taková šance je nebo není. Já vím, že ty runway jsou speciálně dlouhý kvůli tady s těm případům, ale říkám si, jestli to třeba neskoušeli tak dlouho, že už nebyla jiná možnost než vzlétnout, jinak by prostě bourali tak či tak. Ale to je pouze moje teorie a domněnka. Číslo 1, dobrou noc. S Bohem. Zahyneme. Let 55-5 společnosti LOT Polish Airlines byl mezinárodní osobní let z polské Varšavy do San Franciska s mezipřistáním v New Yorku. V pozdních ranních hodinách 9. května 1987. Let 55-5 společnosti LOT Polish Airlines se 183 cestujícími a členy posádky na palubě odstartoval z varšavského letiště Chopin. Bohužel však let nikdy neopustil Polsko, protože sotva hodinu po startu havaroval. Vybuchla a rozpadla se hřídel motoru, což vedlo k několikanásobné katastrofě letu, selhání obou levých motorů a požáru na palubě, který zničil všechny systémy řízení letu. 30 minut po výbuchu prvního motoru a poté, co se pilot a posádka pokusili letadlo zachránit, ale nepodařilo se jim to, se let 55-5 zřítil do přírodní rezervace Kabátský les na okraji Varšavy. Černá skříňka letadla později odhalila, že posádka v klidu projednala své možnosti s řízením letového provozu a bylo rozhodnuto pokusit se přistát ve Varšavě, ale letadlo to nikdy nedokázalo. 1065 levo kurz 360. Kręci się na 360. Všech 183 cestujících a členů posádky na palubě letadla zahynulo při fatální havárii, která se v posledních okamžicích před pádem stala nejsmrtelnější leteckou katastrofou v dějinách Polska. Zoufalý kapitán je slyšet, jak horečně říká polsky: Dobrou noc, s Bohem, zahynuli jsme. Škoda toho posledního případu, že prostě tam nedoletěli, protože co jsem tak podle toho dialogu zjistil, tak jim chybělo 12 km k nejbližší runway, což neznamená nutně, že by přistáli, jo. To, jestli by těch 12 km vůbec doletěli a přistáli, na tom hraje spousty dalších různých faktorů roli, asi úhel, výška, spousty dalších věcí prostě, které tady nebudu rozpitlávat, protože jim nerozumím. Nicméně je to velká škoda, no. Celkově tady ty katastrofy jsou pro silnější povahy a už jenom to poslouchat je docela smutný a vyvolává to hrůzu. Ještě v případě, že často cestujete a máte rádi letadla jako třeba já. Každopádně nutno zmínit, že tohle jsou ojedinělý případy, které se nedějou každý den. Jo? Je to 1 ku miliardě prakticky šance, že se něco takového stane, takže se nenechte odradit od cestování určitě. Pokud vás to baví, tak tohle to berte pouze jako edukativní obsah, který má vzdělávat primárně a informovat, než někoho strašit. Já vám děkuji za zmínění. Pokud byste chtěli další videa, dejte like a odrsnačkem a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau.